Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a v dnešním videu vám ukážu všechny novinky nový verze Photoshopu 2025, konkrétně je to verze 26.0.0. Nebudeme to protahovat, rovnou jdeme na to. Spoustu věcí budete možná znát z Photoshopu beta, protože ty se jenom přesunuli do už klasické verze Photoshopu a dvě z nich je automatický odstranění drátů a lidí z fotek. Tyhle dvě funkce se skrývají pod nástrojem odebrat, který můžete zapnout klávesou J a najdete ho tady. A tady nahoře nám přibylo tlačítko najít rušivé prvky. Určitě je lepší tohle používat v nový prázdný vrstvě, takže zmáčknu zkratku Ctrl-Shift-N, tu si pojmenuju třeba retuš, a teď už můžu kliknout na najít rušivé prvky a jak můžete vidět, na této fotce je spousta drátů a kabelů, takže kliknu na dráty a kabely a Photoshop se vůbec na nic neptá a hned to do té naší nový vrstvy vyretušuje, takže takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jasně, tahle fotka je extrém, je tam fakt strašně moc drátů, takže to není úplně ideální a chtělo by to spoustu oprav, ale jako základ pro nějakou další detailnější práci je to fajn. V tomhle videu tyhle dva nástroje nebudu až tak moc testovat, protože na to mám separátní video, kde jsem to testoval právě už v té verzi Photoshop beta. Odkaz přikládám do popisu v tomhle videu, tak na to když tak mrkněte. Nicméně podíváme se i na to, jak to automaticky retušuje lidi, takže tady máme nějakou fotku, zase si vytvořím novou prázdnou vrstvu, klikám na najít rušivé prvky a klikám na lidé. Tady je to ještě trošku rozkrokovaný, kdy Photoshop nám nejdřív pomocí téhle fialové barvy vybere ty oblasti, kde si myslí, že jsou lidi, který chceme dát pryč. A velmi zajímavý je, že ono to nevybere úplně všechny lidi, ale vybere to pouze ty lidi, o kterých si Photoshop myslí, že na té fotce jsou rušiví. To znamená, že tady vepředu máme nějakou paní se psem a Photoshop vyhodnotil, že to je ústřední motiv fotografie, takže to nám nechal a všechny ostatní lidi v pozadí, který tam podle Photoshopu jsou rušiví, podle mě taky, to se zrovna teďko trefil, nám označil a je to připravený na vymazání. Kdyby jsem přece jenom chtěl ještě přidat tohohle člověka, tak jednoduše mám v ruce štětec, kterým to prostě přidám a je to. To já teď ale nechci, takže zmáčknu Ctrl-Z a vrátím akci zpět. A jakmile jsem spokojený s tím, co mi Photoshop vybral, tak tady prostě zmáčknu fajfku a lidi budou za chvilku pryč. Tak máme to v separátní nový vrstvě, takže takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Myslím si, že je to docela OK. A další novinka u nástroje odebrat je tady výběr režim. Když to rozkliknu, tak si můžete všimnout, že je tady buď automaticky, kdy Photoshop sám rozezná, co by měl udělat, a nebo mu to můžeme vyloženě natvrdo říct, že chceme, aby generativní AI byla zapnutá anebo vypnutá. Hned ukážu, v čem je rozdíl. Když kliknu na AI vypnutá a budu chtít třeba vyretušovat tenhle ten psací stroj, což není úplně jednoduchý, protože je to komplexní obraz, Photoshop musí vědět, že vlastně tady by měl dokreslit stůl, že by měl dokreslit tady kus toho osvíceného výklenku, plus vzadu je ještě nějaký pozadí, ale necháme to vypnutý a celý psací stroj objedu kolem dokola. Nástroj odebrat funguje i tím způsobem, že když pomocí něho vyrobíte vlastně výběr kolem dokola, tak nám to potom spojí, což uvidíme za chviličku. Tak. No a můžete si všimnout, že tohle rozhodně není ideální výsledek. Zkrátka bez použití umělé inteligence si s tímhle Photoshop neumí úplně pěkně poradit. S kratkou Ctrl-Z se vrátím zpátky a ještě jsem zapomněl tady vytvořit novou prázdnou vrstvu, aby jsme pracovali samozřejmě nedestruktivně. A teď v režimu nastavím, že AI zapnutá a udělám úplně to samý. A uznejte, že tohle je o třídu, možná i o 10 tříd lepší, protože takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Díky té umělé inteligenci Photoshop krásně dopočítal, že tady má být stůl, že tady má být nějaký závěs, ten výklenek osvícený tady máme parádní, takže tohle je určitě lepší. No a teď tam vložím automaticky a to znamená, že Photoshop sám rozpozná, co by měl v dané chvíli použít. Vrátím se zase o krok zpět a udělám to s automatickým nastavením ještě jednou. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom a z výsledku je jasně patrný, že umělá inteligence byla použitá, takže to Photoshop vyhodnotil správně. Ještě tuhle funkci nemám úplně otestovanou, takže nedokážu říct, jestli se vyplatí tady nechat automaticky, anebo jestli si podle situace zkrátka nastavovat, co právě teď chci používat, protože samozřejmě, když je to AI zapnutý, tak to dává nějakým způsobem lepší výsledky, ale zase to trvá o hodně pomalejc a když je to AIčko vypnutý, tak to trvá prakticky okamžitě a
pořád to ale funguje dost dobře, jo, když by jsem chtěl vyretušovat třeba tady ten kousíček, tak je to prostě pohoda, je to úplně super, vůbec tady žádný AIčko není třeba. Takže si tam zpátky vrátím automaticky a uvidím, jak si Photoshop povede. Další novinka ve Photoshopu 2025 je to, že všechny nástroje, co nějak pracují s generativní výplní, používají novou verzi Firefly 3. Řekněme, že tady na té louhce by jsem chtěl třeba vygenerovat buddhistický chrám, takže klávesou L si vezmu lasso, vytvořím oblast, kde by jsem chtěl, aby ten chrám se nacházel, dáme si třeba nějakou takovouhle jednoduchý tvar, kliknu na tlačítko generativní výplň, píšu buddhistický chrám, klidně to můžu napsat česky, protože Photoshop tomu rozumí, a mačkám Enter. Tak a tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Asi tady z toho se mi nejvíc líbí ta první a teď se podíváme do starší verze Photoshopu, kde uděláme úplně to samý. Photoshop, kreativní úprava portrétu, webinář zdarma. Velmi upřímně musím říct, že když někdy vidím nějakou upoutávku na webinář zdarma, tak mě to spíš namíchne. Protože je to prakticky vždycky jenom dvouhodinová reklama, u který člověk trpí a čeká, jestli se ten člověk uráčí říct aspoň něco užitečného. Tenhle můj webinář vznikl jako bojkot těchlech hrůz. Takže se v něm během dvou hodin naučíte hromadu photoshopových úprav, typů a triků. Krok za krokem projdeme úplně všechny úpravy fotografie, kterou právě teď za mnou vidíte. Pojmul jsem to tentokrát o hodně víc umělecky, než obvykle dělá. Vám, takže se v úpravách budeme moct trochu odvázat a trochu i experimentovat. Hned po registraci dostanete ke stažení všechny materiály, s kterými budeme pracovat, což je RAW, textury pozadí, textury efektů, speciální štětce, jeden velmi užitečný plugin a finální PSDčko. Webinář proběhne v neděli 27. října od 7 večer. Přihlásit se můžete přes odkaz u tohohle videa. Vstupné je zdarma. Naviděnou na webináři, Photoshopu zdar. Právě teď jsme ve starší verzi Photoshopu 2024. Mám tady označenou tu generativní vrstvu a když kliknu na vlastnosti, tak mi to tady napíše, vybraná generativní vrstva byla vytvořena v novější verzi aplikace Photoshop a v této verzi není podporována. Takže tady máme důkaz, že tohle to není verze 2025. No a aby jsme to měli fakt úplně stejný, tak já si s podrženým kontrolem tady kliknu na masku té generativní výplně. A ano, já vím, že ta maska není úplně 100% ta samá, kterou jsem předtím vyráběl, že generativní výplň to trošku rozšíří a prolne, ale zas nemusíme být takový perfekcionalisté. Generativní vrstvu z nového Photoshopu vypnu, klikám na generativní výplň a napíšu tady taky buddhistický chrám. Mačkám Enter a uvidíme. Tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Tahle verze to pojala trošku víc starodávným způsobem, ale asi ta verze 3 je o něco lepší. Tohle je stará verze a tohle nová verze. Zdá se mi, že v té nové verzi to o něco líp zapadne do toho nového prostředí. A teď zpátky do Photoshopu 2025. V rámci generativní výplně tady máme ještě jednu novinku, a to takovou, že když už máte něco hotového, vygenerovaného, tak mezi těma třema možnostma tam přibyla možnost generovat podobný. Hned si to ukážeme, pomocí lasa si tady vytvořím prostor, že by jsem chtěl tady vygenerovat nějakou třeba květinu. Klikám na generativní výplň, píšu květina ve váze a mačkám Enter. Tohle je první možnost, tohle druhá a tohle třetí. Nejvíc se mi třeba líbí ta první, tak na ní kliknu. A chtěl bych teďko po Photoshopu, aby mi udělal nějaký variace téhle konkrétní kytky, takže kurzorem najedu tady nad tu miniaturu, kliknu na tři tečky a dáme generovat podobné. A máme tady nový tři možnosti, které jsou podobné té možnosti, z které jsme to nechali generovat. Takže tohle je první, tohle druhá a tohle třetí. Tahle ta třetí si myslím, že je úplně nejlepší, tak si ji tam nechám. No a poslední novinka se překvapivě taky týká generativní výplně. Přibylo nám tady totiž tlačítko odstranit pozadí. Předem chci říct, že je to úplně to samý, jako když si kliknete na výběr a objekt a potom vpravo dole kliknete na přidat masku vrstvy. Jo, je to úplně to samý, akorát je to vlastně pomocí jednoho tlačítka. Ale ještě než to udělám, tak tu fotku trošku rozšířím, protože chci, aby ta mapa tady byla celá, takže zmáčknu klávesu C. Tady si nastavím ve výplni, že chci generativní rozšíření, to znamená, že když to teď rozšířím doprava a potvrdím Enterem, tak Photoshop mi ten zbytek, co tady teď neobsahuje žádný data, automaticky dopočítá a vyplní to obrazem, co by tam asi tak mělo být, a máme hotovo, nebo respektive máme dokonce zase tři varianty, tohle je první, tohle druhá
a tohle třetí, asi tady ta první mi přijde nejlepší. A já vím, že to prakticky nikdy nedělám, ale v tomhle tom konkrétním případě klidně tyhle ty dvě vrstvy sloučím do jedný, takže zmáčknu Ctrl-Shift-E. A teď je ještě potřeba vzít si do ruky jiný nástroj, protože tenhle ten panel nám teď ukazuje možnosti nástroje oříznutí, takže si klávesou H vezmu třeba ručičku. A pokud se vám to nezměnilo, jako teď mě, tak je to chyba, je to bug, který se ale snadno opraví tím, že třeba kliknu tady na spodní lištu a potom zpátky do Photoshopu a už tady mám to, co tam má být. Takže to je ještě věc, co bych chtělo maličko dopilovat. No a teď už můžu kliknout na odstranit pozadí a můžete vidět, že Photoshop už díky tomu přidanému rohu zřejmě automaticky rozpoznal, že mapa je taky objekt, že je to taky to, co tam chci mít vybraný a automaticky nám vytvořil takovouhle masku a je to víceméně hotový. Teda samozřejmě ne úplně, protože kdybychom chtěli maskovat opravdu kvalitně, tak vždycky je potřeba si přiblížit a všechno to zkontrolovat, protože ještě hold Photoshop není na takový úrovni, aby nám to dal na jedno kliknutí bez jakýchkoliv problémů. Nicméně tady si s tímhle s tím vystačíme, protože jenom ukazujeme funkce a chtěl bych teďko tam dát za něj nějaký nový pozadí. Ještě než to udělám, tak bych chtěl, aby to pozadí bylo větší, takže zase zmáčknu C. Tentokrát už si tady nechám tu klasickou možnost, už tady nechci nic generovat, takže si dám průhlednost v závorce výchozí a prostě mu trošku zvětším ten prostor, aby měl Photoshop pořádně kde kreslit to naše nový pozadí. Tak a aby jsme tady v tom panelu měli tlačítko generovat pozadí, tak musí být aktivní maska vrstvy a nebo tady můžu kliknout na upravit pozadí. Jo, všimněte si, že teď je aktivní vrstva a když kliknu na upravit pozadí, tak se nám automaticky vybere maska. Je to úplně to samé, jako když budu klikat tady. Klikám na tlačítko generovat pozadí a napíšeme si, že chlapík se tady ztratil třeba v páchnoucím močálu. Tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Tahle třetí se mi určitě líbí nejvíc, protože tady dokonce Photoshop vytvořil takový vlnky, jakože chodí tou hnusnou vodou, to je vynikající. A zkusíme schválně ještě něco jiného. Píšu vrchol zasněžené hory. První varianta, druhá a třetí. Tady se mi asi nejvíc líbí tohle. A zkusíme ještě, co se stane, když se chlapík ztratí v New Yorku. První možnost, druhá a třetí. Tohle je asi nejlepší. No ale tahle funkce jde docela pěkně použít na produktový fotografii. Tady teda ze všeho nejdřív odstraním tu ruku, protože ta tady bejt nemá. Vezmu si klidně úplně obyčejný laso a vybereme tady ty prstíky. Klikám na generativní výplň a chci po Photoshopu, aby to zkrátka vyretušoval, takže jenom mačkám Enter. Tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Ta první je asi nejlepší, ale chtěl bych trošku dát níž tady ty hrboly, co mi to vytvořilo. A tentokrát místo toho, abych obě dvě vrstvy sloučil, tak je označím a pravým tlačítkem je převedu na inteligentní objekt, což je obě spojí, ale pracujeme nedestruktivně, protože máme všechen ten obraz, všechny ty vrstvy uvnitř inteligentního objektu, který si můžeme kdykoliv rozkliknout a upravit to. No a teď můžu mačkat Ctrl-Shift-X, což je zkratka pro skapalnění. Přiblížím si tady na ty strašlivý hrboly a hnedka tím prvním nástrojem to zkrátka trošku posunu dolů, ať to není tak strašlivý. Tak, tohle je mnohem lepší. OK. No a teď jako předtím klikám na tlačítko odstranit pozadí a potom hned na tlačítko generovat pozadí, kde schválně teď pro experiment nic nenapíšu a zmáčknu jenom Enter. To znamená, že teď Photoshopu nechávám absolutně volnou ruku, co nám kolem těch bot vyrobí, tak uvidíme. První možnost, druhá a třetí. No ta třetí je taková zvláštní, ale ta druhá se mi docela líbí, to vypadá fajn. Já bych tam chtěl ale něco trošku profesionálnějšího, takže napíšu bílý podstavec pod botami a šedé nasvícené pozadí. Klikám na generovat. První varianta, druhá a třetí. Tady ty dva podstavce nedávají moc smysl, ale tady ta první možnost se mi líbí a samozřejmě můžu si na to kliknout prakticky kolikrát chci. Zkusíme ještě další tři možnosti si dát. První, druhá a třetí. A myslím si, že máme vítěze, tohle to mi přijde úplně v pohodě. A úplně na závěr se mrknem ještě na tyhle hodinky, odstranit pozadí. Chci tomu dát zase trošku víc prostoru, takže klávesou C spustím nástroj oříznutí a trošku to zvětším. Tak, klávesou H beru ručičku, klikám na masku, klikám na generovat pozadí a napíšeme si tady třeba hodiny na mokrém tmavém hrubém kameni v pozadí tma a nasvícené paprsky světla. První varianta, druhá a třetí. Tohle to si myslím, že vyšlo fakt docela pěkně. A zase klidně si tady můžu kliknout ještě jednou. První, druhá
třetí. Dám si tam třeba tohle a na téhle technice je taky fajn, že si klidně můžu teď separátně ten objekt stmavit nebo nějak jinak upravit, takže si tady úplně nahoře vytvořím třeba křivky. S kratkou Alt-Ctrl-G je připnu, aby působily pouze na jednu vrstvu ve spod, respektive aby působily pouze na ty vyříznuté hodiny. A teď křivku jednoduše ohnu dolů a hodiny trochu stmavím, čímž způsobím, že do toho nového pozadí budou líp zapadat. Předtím, potom. A nyní je samozřejmě čas na poděkování mým úžasným členům na YouTube. Jimiž jsou Jaromír Rumíšek, Tonda Bandík, Tomáš Mika, Alice Večerková, Michal Kováč, Jarka Tygl, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec a Milan. Velké díky patří zejména Stanislavovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale dokonce inteligentní objekt. Všichni jste super, díky moc. A to už je z tohohle videa úplně všechno. Vím, že jsou ještě další novinky ve Photoshopu Beta a v Camera Raw, ale na to se podíváme až v dalších videích. Nebojte se, nepřijdete o to. Pokud se vám tohle video líbilo, tak budu tradičně rád za like a za komentář a tak dále. Pokud tenhle kanál nesledujete, tak sledujte a uvidíme se u dalších videí. Photoshopu zdar.